Ahoj, já vás vítám u mého dalšího videa, ve kterém se podíváme opět na další betu operačního systému iOS 8, kterou Apple uvolnil. Jedná se o iOS 8 beta 3. Já ji zatím ještě nemám nainstalovanou, takže hned dám instalovat. Samozřejmě, protože mám už betu 2 nainstalovanou, tak se mi aktualizace normálně zobrazí v aktualizacích softwaru. Jinak můžete si všimnout, podle kódového označení je to ještě stále beta 2. A já ji teda v rychlosti dám nainstalovat, potřebuji Wi-Fi, protože bez té se to nezačne stahovat. Můžeme se podívat lehce na popisek. Zde máme napsáno, že tato beta verze přináší opravy chyb a vylepšení, takže zase jednoduché věci. Je to prostě beta, takže nějaké nové funkce tam jsou, my se na ně v rychlosti samozřejmě podíváme. Můžete si ještě rychle všimnout, že aktualizace má 388 MB, takže já dám hned stáhnout, zadám kód a už by se mi aktualizace měla stahovat. Ještě potvrdím, aktualizace vyžádána, tak ještě počkáme, jestli se nám úspěšně začne stahovat. Tak ještě vidíte, že to chvilku trvá a nyní už se nám samotná aktualizace stahuje. Samozřejmě ten samotný proces bude úplně stejný jako při minulé aktualizaci. Není to žádná aktualizace oficiální, není to aktualizace pro všechny, tudíž vás nebudu zdržovat samotnou instalací, protože to už jste viděli z přechodu z bety 1 na betu 2. Tady bude úplně ten samý princip. Očekávám, že zase to bude trvat lehce déle než při těch ostatních aktualizacích, které moc dobře znáte. Takže s tím vám nebudu zatěžovat čas a podíváme se poté až na samotnou betu 3, až se mi to všechno nainstaluje. Aktualizaci mám již nainstalovanou, v průběhu jsem nezaznamenal žádné problémy, žádné věci, které by nešly přesně tak, jak mají, takže tohle je určitě také dobrá zpráva pro ty z vás, kteří si chtějí upgradeovat. Nicméně můžeme se podívat, obecné aktualizace softwaru, pokud by byla k dispozici další aktualizace, vidíte, že tomu tak nyní není, takže opravdu bychom měli mít tu již zmiňovanou třetí betu. Kódové označení je 12A4318C. A můžeme se podívat na nějaké novinky. Já zatím opravdu s tou betou nemám žádné zkušenosti osobní. Opravdu teď jsem ji nainstaloval, takže možná neuvidíte všechno, co beta 3 nabízí, ale budu se snažit najít nejvíc novinek, nejvíc změn, které se odehrály. Takže první věcí, co jsem slyšel, tak je, že by měly být nové, k dispozici nové tapety. Samozřejmě jako vždy, jako z předchozích verzí, je tady k dispozici pár těch dynamických, ale nové by měly být ty klasické. Takže tahle tapeta, to už je známá z té první bety iOS 8, nicméně měly by tady být nějaké nové, jako myslím tahle. Ta třeba, pokud si pamatuju, tak nebyla k dispozici. Tahle myslím taky ne. Takže pár nových tapet zde je. Samozřejmě ještě další takovéto zajímavé právě z iPhoneu 5C. Pokud někteří z vás mají. Další věc, která se mi nabídla hned po restartu vlastně telefonu, tak mi telefon nabídl, jestli chci přejít z normálního iCloudu na iCloud Drive. Ten není nyní také k dispozici, takže když si klikneme na iCloud, tak vidíte, že je k dispozici upgradeovat na iCloud Drive, který byl právě představen na konferenci Apple a který umožňuje vlastně posílat dokumenty z nejnovějšího operačního systému pro počítače iOS, OS X
vlastně posílat prostřednictvím iCloud Drive můžete posílat svoje dokumenty, data napříč všemi zařízeními, nejenom tedy zařízeními z OS X, ale právě i z iOS 8. A to je právě ta funkce, která byla asi ta jedna z těch nejzajímavějších, a to bylo právě to veškeré propojení vašich dat. Takže tohle už si člověk zapnout může nyní v betě. Další věcí v aplikaci počasí by zde měly přibýt nějaké nové věci, které můžete o počasí zjistit. Takže po zkontrolování počasí můžete sjet zde dolů. Dřív iOS 7 si pamatuju, že jste museli vlastně kliknout na teplotu, až pak jste se dostali na nějaké další informace. Zde je to všechno dole. Takže můžete si všimnout východ slunce, západ slunce, možnost srážek, vlhkost, vítr, pocitová teplota, ta zde taky byla, srážky, tlak, viditelnost a UV index, takže vidíte, nějaké věci by zde měly být nové. Nevím, jestli tedy tomu tak je, nepamatuju si, jaké zde všechny funkce zde byly. A poté ještě jedna věc, to taky nevím, jestli se k tomu nyní dostanu, protože to jsem měl právě také k dispozici po zapnutí telefonu, po restartování, tak mi telefon nabídl, jestli chci zapnout, a to bylo App Analytics. Tato funkce vlastně shromažďuje veškerá data o vašich aplikacích, jak vlastně aplikace používáte, jak často, a pomáhá vlastně vývojářům aplikací zlepšit jejich aplikace vlastně tím způsobem, že Apple jim sdílí nebo jim bude sdílet veškeré data o pádech aplikací a statistiky vlastně, jak často aplikaci využíváte. Nebudou to žádná vaše osobní data, ale jenom právě takovéto věci, abyste vlastně tím vývojářům pomohli ve zlepšeních aplikací. Jinak další věc, na kterou jsem si ještě vzpomněl, tak by zde mělo jít vypnout handoff. Vidíte, že nyní už je to jako normální funkce, která lze v pohodě vypnout na nastavení. To je vlastně ta funkce, která vám zajistí pokračování v práci s aplikacemi napříč všemi vašimi zařízeními z iCloudu, to byla taky funkce, která byla registrovaná. A poté by ještě někde, myslím, no určitě to bude v klávesnici, vypnout zde, že by zde mohlo být povolení pro QuickType, takže vidíte, že to se zde taky nově nachází. Nyní si můžete vypnout nebo zapnout QuickType podle libosti, a to je vlastně takovéto rychlé psaní, kdy se vám zobrazí slovo, které pravděpodobně chcete napsat, je to vlastně určováno tím, jak píšete, a předchozím slovem. A tohle vlastně je jenom součást anglické klávesnice, ale je tady možnost si to vlastně vypnout. Takže to by bylo všechno pro tohleto video. Já ještě se podívám, rychle se můžeme podívat na svižnost celého systému. Vidíte, že všechno běhá naprosto v pohodě. Během tohoto představování těch nových funkcí jste si mohli všimnout, že se neobjevil žádný nečekaný pád, ať už nastavení, které hodně padalo v první betě, anebo kterékoliv jiné části systému. Takže vidíte, že všechno by mělo být naprosto v pořádku. Já doufám, že tomu tak bude. Pokud by byl nějaký problém třeba, tak vás určitě budu informovat na mém Facebooku nebo Google+. Tam se asi o nějakých takovýchto věcech dozvíte nejčastěji. Takže pokud by tady byl nějaký problém, tak určitě se s vámi o to podělím. A to by bylo pro toto video ode mě vše. Já doufám, že se vám líbilo a že se uvidíme u dalších videí. Mějte se zatím krásně a ahoj.